Hele, jak moc jsou si podobný čeština a slovenština? Třeba víc než ukrajinština a ruština? Mnohem víc, mnohem víc. Víc než čeština a polština? Víc? Takže je to vlastně stejný jazyk. No to v žádném případě. Zdravím vás, tady je opět učitel Vít. Mám tady sebou na chvíli pejska, protože jsem si řekl, že když ho nechám chvíli natáčet, tak mě to pak nechá natočit v klidu a nebude na mě pískat. A dneska bych chtěl odpovědět na jednu otázku, kterou od vás dostávám opravdu často. Jak moc jsou si podobné čeština a slovenština a jestli si Češi a Slováci dobře rozumí. Já si myslím, že jsem ten správný člověk, který na tuhle otázku může odpovědět, protože mluvím česky i slovensky, umím psát česky i slovensky a dokonce, když jsem studoval na magistra, tak moje diplomová práce byla o rozdílech mezi češtinou a slovenštinou. Já jsem zkoumal, jak se vyvíjela čeština jednoho člověka, který má jako mateřský jazyk slovenštinu. Ten člověk mimochodem byl Andrej Babiš. Než začneme, tak bych chtěl připomenout, že mám venku interaktivní videokurs češtiny, hovorové češtiny, jmenuje se Čeština z ulice. Je to celkem 45 minut videa, 5 videí plus úvod. Je tam lekce o dialektech, je tam lekce o slangu, je tam lekce o českých nadávkách, o českých idiomech a taky o slovech německého a anglického původu, která se používají v hovorové češtině. Ke každé lekci je tam interaktivní cvičení a test a ke každému videu české, anglické a ruské titulky. Jestli vás ten kurz zajímá, tak se podívejte na web, odkaz najdete dole v popisku. Jdeme na to. Čeština a slovenština jsou západoslovanské jazyky, jsou si velmi blízké a existuje mezi nimi takzvané dialektové kontinuum. To znamená, že často mezi dvěma nářečími a i mezi dvěma jazyky najdeme takový mezistupeň. Příkladem může být Vysočina, region v České republice, který je částečně v Čechách a částečně na Moravě. A lidi tam mluví podobně jako já, Pražák, a občas do toho přidají nějaké moravské slovo nebo nějaký moravský tvar. Podobná situace je mezi východní Moravou a západním Slovenskem. Na východě Moravy je region, kterému se říká Slovácko a tamní dialekt je hodně podobný slovenštině. Zjednodušeně můžeme říct, že to je vlastně slovenština, která má ř. Ne úplně, ale je to skoro tak. No a na druhé straně hranice, na Slovensku, na západním Slovensku, tam jsou zase dialekty slovenštiny, které jsou blízké češtině. Mají tvrdší výslovnost, používají víc českých slov nebo češtině podobných slov. Kde to naopak neplatí, je třeba mezi středním Slovenskem a východním Slovenskem, protože zatímco z nářečí středního Slovenska vznikla spisovná slovenština, tak nářečí na východním Slovensku jsou hodně odlišná od spisovné slovenštiny. A naopak zase mají docela dost někdy společného s češtinou, což je taková záhada. Když lidi měří, jak podobné jsou si dva jazyky, tak se občas ptají, jak moc si rozumí jejich mluvčí. A třeba Polák řekne, já jsem poslouchal Čecha a rozuměl jsem mu asi na 70%. Když se na podobnou otázku zeptáte Čechů a Slováků, tak budete dostávat odpovědi od 95 do 100%. Dokonce i cizinci, kteří se naučili dobře česky nebo slovensky, tak rozumí dost dobře i tomu druhému jazyku. Taky ale můžete někdy slyšet, že mladí Češi už rozumějí slovenštině špatně. Zástupci starších generací to občas říkají, protože dneska už nemáte v České televizi slovenské pondělky, nečtou se tam zprávy ve slovenštině a mladí Češi teoreticky nemají tak velký kontakt se slovenštinou, jako tomu bylo dřív. Zatímco třeba mladí Slováci i slovenské děti tak mají víc kontaktu s češtinou, protože ve slovenských televizích se často vysílají třeba pořady s českým dabingem. Já jsem velmi skeptický k těmhle teoriím. Myslím si, že televize dávno není médium číslo 1 pro mladé Čechy ani Slováky. Myslím si, že je to samozřejmě internet.
No a protože YouTubeová scéna je společná československá, rapová scéna je společná československá, tak si myslím, že jsou mladí na obou stranách vystavení tomu druhému jazyku dost a dost. Pokud by se našel nějaký mladý Čech, který třeba, nevím, YouTube ho moc nezajímá, rap rád nemá, poslouchá třeba jiné žánry, nikdy neposlouchal rádio a tak dál, tak to by mě určitě hrozně zajímalo a chtěl bych mu třeba pustit zprávy ve slovenštině a zajímalo by mě, jak moc nerozumí, protože nevěřím, že nerozumí vůbec, to ani není možné. A taky by mě zajímalo, jak moc by takový člověk rozuměl třeba po týdnu, kdyby zkoušel slovenštinu poslouchat. Myslím si, že by se to velmi, velmi rychle zlepšilo. Já jsem si četl různé výzkumy, různé práce a diplomky, bakalářky, kde lidi se snažili změřit, jak moc třeba české děti rozumějí dneska slovenštině. Ale ta jejich metodologie byla často hodně legrační. Oni brali jenom série těch nejodlišnějších slov, těch slov, která se nejvíc liší. Ty děti jim samozřejmě moc nerozuměly. A oni z toho udělali závěr. České děti nerozumějí slovensky. Počuj, ale však tí mladí vôbec nerozumejú po slovensky. Však on nevedel, čo je hrba bocianov trtkajúcich na pahrebe z čučoriedkových kefok. Takže pokud by pustili českým dětem třeba nějaký film ve slovenštině, tak já jsem si jistý, že by mu rozuměli fajn a stačilo by třeba jim vysvětlit tu a tam nějaké slovo. Tak jak jsme se ostatně naučili rozumět slovenštině, my Češi asi všichni. V českých a slovenských televizích a na YouTubeových kanálech a v podcastech a tak dál je naprosto běžné, že třeba moderátor dává otázky slovensky, host odpovídá česky nebo naopak a člověk si toho někdy ani nevšimne, protože to nepředstavuje žádnou bariéru. Jak moc je shodná česká a slovenská slovní zásoba, to není lehké spočítat. Uvádí se asi 80%, že je shodných. Když se podíváme na 500 nejčastěji používaných slov, tak zjistíme, že 380 z nich přibližně bude stejných nebo velmi podobných a asi 120 bude rozdílných. No a samozřejmě, když nějakému jazyku rozumíte třeba na 90% nebo víc, tak pokud narazíte na nějaké nové neznámé slovo, tak často jeho význam uhodnete z kontextu. Pro mě osobně je to složitější jenom v případě, když si třeba vezmu nějaký román nebo nějakou poezii a tam je spousta archaických slov, knižních slov, poetických slov, nářečních slov, tak potom můžu rozumět trochu hůř. Ale určitě ne natolik, abych tu knížku nemohl číst kvůli tomu. Pojďme se podívat na pár slov, která se odlišují a jsou tím známá, jsou tím slavná. No a zase, protože lidi to baví a protože si z toho dělají legraci a protože pořád melou o tom, která slova jsou nejrozdílnější, no tak je všichni znají. Bocian bude čáp, boskávať bude líbat, bravčové je vepřové, cintorín to je hřbitov, čučorietka bude borůvka, desiatá to bude svačina, kefa bude kartáč a kartáček tím pádem bude kefka. Korčule, to jsou brusle. Kůreně, to není kouření, ale topení. Takových slov je hodně. Stejně tak třeba kapusta bude zelí. Lopta bude míč. Míhalnice budou řasy. Morčacie meso není zmorčeté, ale z krůty, to je krůtí. Pery, to jsou rty. A když vám někdo řekne, to se mi páči, tak to znamená, to se mi líbí. Hodně typická pro slovenštinu jsou neurčitá zájmena. Češi většinou říkají někdo, něco, případně kdokoliv, cokoliv. Zatímco Slováci mají dákedy, dačo, voľakto, volačo, hocikto, hocičo, podaktory, kadečo a nevím co ještě. Maličko se budou lišit samozřejmě koncovky při skloňování a časování,
ale určitě ne tak, že by vás to nějak překvapilo nebo zarazilo. Jinak slovenština nemá pátý pád, takže oslovujeme, voláme zkrátka tak, že řekneme jméno v jeho základním tvaru. Peter, však choď dovnútri. Mária, kde jste boli? Existuje pár rozdílů v syntaxi, to znamená ve způsobu, jak skládáme větu dohromady. Třeba v minulém čase ve slovenštině se vyká muži i ženě stejně. Muži i ženě řekneme dobře jste to urobili. A česky řekneme muži, dobře jste to udělal a ženě dobře jste to udělala. Ale pozor, to platí jenom pro slovesa. Protože i ve slovenštině musíme říct muži, urobili jste to rád, a ženě, urobili jste to ráda. Slovenská slovesa se někdy pojí s jiným pádem než česká slovesa stejného významu. Čech řekne vážit si něčeho s genitivem a Slovák řekne vážit si něco. Češi řeknou zasmáli jsme se tomu a Slováci řeknou zasměli jsme se na tom. V češtině může životnost vyjadřovat jenom číslovka 1, kdežto ve slovenštině můžou životnost vyjadřovat různé číslovky. Česky říkáme 2 kluci, 5 kluků, 6 kluků, ale slovensky 2 chalani, 5 chalani, 6 chalani. Ve slovenštině se taky hodně věcí vyjadřuje bez podmětu, to znamená bez subjektu. Češi řeknou mám žízeň, mám zlost. A slovensky můžeme říct smedima, zlostíma. Slovenština má taky jiný rytmus než čeština, protože v ní platí pravidlo rytmického krácení. Tohle pravidlo říká, že nesmíme mít za sebou 2 dlouhé slabiky. A dlouhá slabika bude taková, která má buď dlouhou samohlásku, anebo dvojhlásku. Proto česky se řekne zpívání, všechny slabiky dlouhé, a slovensky zpěvaně. Česky se řekne láskám, jako komu, a slovensky láskám. Slovenština nemá ř, ale za to má věci, které čeština nemá. Dlouhé l, dlouhé r a měkké l. A v před souhláskou uprostřed slova anebo na konci slova se čte jako kratoučké u. Proto říkáme děvča, pravda, súdou. A teď se podíváme na pár vět a porovnáme je, jak vypadají v češtině a jak vypadají ve slovenštině. Pastevce neterorizuje po celý rok, miluje teplo a proto se objevuje jen v červnu a červenci. Když ho nikdo neruší, pohybuje se po horkém písku do strany jako by zametal, což vytváří nezaměnitelnou stopu. Pastierov neterorizuje po celý rok, miluje teplo a preto sa objavuje len v júni a júli. Keď ho nikto neruší, pohybuje sa po horúcom piesku do strany akoby zametal, čo vytvára nezameniteľnú stopu. Dejte tomuhle videu like, odebírejte můj kanál, napište mi do komentářů, jak se vám video líbilo a jestli jsem na něco zapomněl. Určitě se podívejte dolů do popisku na můj kurz hovorové češtiny a mějte se krásně. Čau, čau.